akce v Luxoru. Určitě už se všichni těšíte, na jaké akce vás zase pozvu. Například pro milovníky zvířátek a taky pražské zoo mám tady setkání s jejím ředitelem Miroslavem Bobkem, který 22. května v 17 hodin v knihkupectví Luxor na Václavském náměstí pokřtí novou knihu Zoopisník. Taky tam bude pokřtu ještě debata a ta debata bude například třeba o kvakošovi. Jo, že nevíte, kdo je to kvakoš, tak to byste tam měli zajít. O den později na stejném místě ve stejnou hodinu se můžete těšit na křest knihy Terapie s dílením. Ester Geislerová a samozřejmě Josefína Bakošová. Myslím si, že tato dvě jména už jste určitě slyšeli. Jsou to rozchodové věty, které jsou mrazivé, které jsou smutné, ale každopádně v momentě, kdy jsou sdílené, tak to už zase tolik nebolí. Takže se můžete vidět tam. Pavel Kohout je český spisovatel a dramatik, velmi významný, všichni ho určitě znáte a právě 30. 5. se s ním můžete potkat právě v Luxoru na Václavském náměstí, kde v 17 hodin pokřtí svoji novou knihu s názvem To byl můj život. Samozřejmě vypráví střípky ze svého úžasného, zajímavého života. Samozřejmě komentuje i politické dění a pokud se chcete nechat podepsat tuto knihu, tak byste tam neměli chybět ani vy. A poslední čtvrtek bude patřit Jaroslavovi Kmentovi, který napsal knihu Boss Babiš. Debatovat se samozřejmě bude o zrození miliardáře Andreje Babiše i jako politika Andreje Babiše. A pokud se chcete nechat podepsat tuto knihu, tak určitě se stavte. Ještě tu mám pro vás jednu akci, která by se vám mohla zamlouvat, je to 1+1 pucle. Pokud si vyberete pucle z Clementony, pucle teda, tak ty, které budou levnější, tak ty dostanete k těm dražším zdarma. Akce potrvá do 31. května, je to samozřejmě v kamenných obchodech a je to i na e-shopech, takže buď do 31. května, a nebo do vyprodání zásob. A samozřejmě stále běží akční dny pondělí, středa, pátek a neděle za 50% vybrané knihy.